Hi love, vítám tě u dnešního workoutu na zadek. Budeme pouze v pozici kočky, takže ti zopakuju na začátek pravidla, které budeš dodržovat po celou dobu právě tady v tohohle workoutu. Pozice kočky znamená takhle. Dlaně máš těsně pod ramenama, máš lehce pokrčené lokty, máš zpevněné bříško, kor směřuje k páteři, a když budeme zvedat různě nohu, nebudeme ji vytáčet v pánvi. Pánev směřuje stále k zemi a nepůjdeme tak, že se budeme prohýbat v bederní oblasti. Všechny tyhle pohyby vždycky bude tahat pouze zadek, takže půjdu do takové úrovně, aby mě pak nebolely bedra. Tak jo, dneska budu teda používat gumičku a nákotníky. Jsou to teda kilovky, takže pokud je máš, tak je určitě nasaď a můžeme jít na workout. Gumičku si dáme nad kolena, těsně nad kolena, když dáš výš, tak to není tak moc intenzivní. Teď jsme teda připraveni, potkáme se všichni v kočce a začneme s našima oblíbenýma Dunky Kicks. Půjdeme k sobě pravý úhel, od sebe výdej. K sobě nádech, od sebe výdej. Let's go. A jdeme 12. 11, 10, 9, zpevněný kor, nevytáčíš pánev, pojď, 9, 8, 7, 6, jak si nahoře, chvilku tam zůstaň, a jdi zpátky dolů, pojď, 5, dýchej, nádech a výdech, 4, 3, 2, u posledního zůstáváš nahoře a jenom pouzveš, pojď, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pomalu vracíš zpátky dolů a zpátky nahoru, zpátky dolů a zpátky nahoru. Krásná práce. Woo! Pojď. Ještě 10. Ještě 9. Ještě 8. Dýchej nádech a výdech. 6. 5. 4. 3. 2, víš, co přijde, zůstaň nahoře, pulzuješ, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nechej nohu nahoře, lehce pokrčko lokty a půjdeš prvně Dunky Kick a kopneš dozadu, Dunky Kick dozadu. Dunky Kick dozadu, natahuješ nohu, nádech, výdech, nádech, výdech, krásná práce, klidně si dej špičku, pokud flexa je moc, nádhera, já už to cítím, doufám, že už to taky pociťuješ, pane bože, pojď, ještě 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, to stejné, akorát jdeš do boku, zpátky, do boku, zpátky, pojď, 10, 9, 8, 7, 6, dýchej, 5, 4, 3, 2, 1, kombinace, rovně dozadu a do boku, dozadu, do boku, pojď, 15, 14, 13, 12, 11,
10. Propni tu nohu. Pojď. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Zůstáváš tady. Malé pulzy. Pojď. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Pozice dítěte. Krásná práce. Dolehni na paty. Pořádný nádech a pořádný výdech. U každého tohle protažení prodýchání vzniknou právě ty dlouhé vyvýšované svaly. Nezapomínej na stretching, je to velmi důležité. Hluboký nádech a hluboký výdech. S dalším nádechem přes kulatá záda se vracíme zpátky do kočky. Tentokrát doporučuju si dát pocket na zem a půjdeme fire hydrant. Super. Jdeme nahoru, jdeme dolů. Jdeme nahoru, jdeme dolů. Váha je na obou dvou rukách, není pouze na jedné ruce. Nahoru nádech a dolů výdech. Pojď, 15. Když jsem nahoře, tady, chvilku vydržím, jdu zpátky dolů. Pojď, krása, krása. To dáš. Super, 10. 9. 8, 7, tady zapojeme i břišní boční svaly, krásná práce, pojď, ještě 5, ještě 4, ještě 3, 2, 1, zůstaň tady v pulzi, pojď, 10, 9, 8, 7, 6, 5, zůstaň nahoře a budeš jenom se dotýkat zpátky dozadu, rovně a k loktu. Rovně dozadu, k loktu. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Pracujeme tady i břichom. Krásný komplexní cvik. Super. Pojď. Ještě 6. Ještě 5. Ještě 4. Ještě 3, ještě 2, ještě 1 a hezky položíš. No, tak to bylo hodně výživný. Hezky promasíruju zadek z jedné strany na druhou. Máme poslední část před sebou právě tady v téhle pozici. Přes kulatá záda s nádechem se vracím zpátky do kočky. Uvědomím si všechny pravidla v kočce a jdeme na poslední část. Pořád ta stejná noha. Půjdu za nohu, zpátky nahoru, položím, zapojím břicho. Půjdu za nohu, obloučkem zpátky, břicho. Pojď. 10. Dýchám. 9. 8. 7. Super, to dáš, pojď, máš poslední cvik před sebou. A samozřejmě potom druhou stranu. Bohužel máme dvě strany. Pojď. 5. 4. 3. 2. Pojď, to dáš poslední jeden. A zůstáváš v plenku, pracuje ti břicho, noha k tělu. Pojď, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nohu dej mezi ruce, pozice holuba, nádech, s výdechem půjdu dolů, kdo zvládne, jde úplně dolů, kdo ne, zůstává na loktech a hezky prodýchá. Nádech a výdech. Pomalu se vracíme zpátky.
a otočíme se, vy klidně zůstaňte na té podložce, já jen ať mě vidíte, jdeme na druhou stranu. Takže opět, pozice kočky a začneme to stejné, akorát, že teď půjdeme s druhou nohou. Takže začneme klasika. Dlaně pod ramenama, znova to zopaku, lehce pokrčené lokty, zpevněné břiško, kor směřuje k páteři, neprohýbám se v bedrech a nevytáčím se v pánvi při zvedání nohy. A hlavně dýchám. Takže jo, půjdeme flex k sobě a od sebe. K sobě flexa, od sebe flexa. K sobě flexa, od sebe flexa. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Pojď. Ještě 10. Ještě 9. Super. Pojď, ještě 8. 7. Nepropadám v páteři, nemám zakloněnou hlavu. Pojď. Ještě 6. Ještě 5. Ještě 4. Ještě 3. Ještě 2. Poslední jeden pulzujeme 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Vracím se zpátky pomalu a zpátky nahoru. 15. 14. Super. 13. 12. 11. 10. 9. 8. 7. Když jsem nahoře, chvilku tam zůstanu a jdu zpátky. Pojď. 5. 4. Nádech a výdech. Nejdu rychleji, než můj dech. Poslední 2. Poslední 1. Zůstávám nahoře malé tuby. Pojď. 10. 9. 8. 7. 6. 5, 4, 3, 2, 1, zůstávám tady, lehce pokrčím nohy, ruce, omlouvám se, a jdeme k sobě a natáhni rovně dozadu. K sobě, natáhni dozadu. Doufám, že mi tam nevidí jenom, a já se trošku posunu, pokračuj. Super. Krása. Tady zapojíme trošičku i tricepsy. Let's go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, pojď, 2, 1, teďkom diagonála a diagonála, pojď, 15, nádech, výdech, největší tvůj pomocník, když už nemůžeš. Pořádný hluboký nádech a výdech. 13. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3, 2, čeká nás kombinace. K sobě, rovně, k sobě, diagonál. K sobě, rovně, k sobě, diagonál. Pojď. Krása. 10, 10, 9, 9, 8, 8, 7, 7. 6, 6, posledních 5, to dáš, jak ti věřím, pojď, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1, držíš nahoře, půzleš, pojď, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pomalu položíš
pozice dítěte. Nezapomeň to prodýchat, nádech a výdech. Wow. Kouzlo Pilates. No ne? Já se jenom modlím, že se to nahrává. Wow, to už nebudu mít sílu natočit znovu, opravdu ne. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Wow. Kouzlo Pilates. No ne? S dalším nádechem přes kulatá záda se zvedám zpátky do kočky. Teďkom opět doporučuju jít na ten loket. Nemusíš, pro mě je to lepší. A půjdeme od sebe k sobě. Když jsem nahoře, chvilku vydržím a zpátky. Zase váha je na obou dvou rukách, není pouze na levé ruce. Super. Zvedám, položím. Pojď ještě 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. You can do it. Pojď 2. 1. Zůstáváš tady v malé pulzi. Pojď 10. 9. 8, 7, břišní boční svaly pracují taky, pojď, krásná práce, 3, 2, 1, dál a k sobě, břicho, let's go, pojď, ještě 10, 9, 8, 7, nádech, výdech, nádech, výdech, pojď, 5, 4, 3, 2, 1, položíš, wow, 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 wow. Naposledný nádech, naposledný výdech, máme poslední čas před sebou. Hluboký nádech, hluboký výdech. S dalším nádechem se psychicky připravím. S výdechem vypustím všechno to, co nemůžu. A s nádechem znova se zvednu přes kulatá záda. Poslední čas. Let's go. Zlomíš nohu, jdeš za tu nohu. Narovnáš, položíš, zvedneš, která je na zemi. Jdeš za nohu, daleko, crunch. Za nohu, před nohu, crunch. Pojď, ještě 8 a 7, krása, pojď, poslední 6, 5, 4, nádech, výdech, krása, 3, 2, poslední 1, noha zůstává u těla a malé pozy, pojď 10, 9, 8, 7, připravila jsem si nakonec ještě poslední cvik, dáme ho tam, potkáme se v pozici medvěda, na 4 zase, ale že budeme mít kolena, půl centimetru od země. Tak, tak a otevíráš, zavíráš. Otvíráš, zavíráš. 15, 14, 13. Zadek máš dole, nejsi nahoře. Pojď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a položíš. Wow. Přes kulatá záda se zvedni. Noha jde mezi ruce. Hezky. Uvolníme gumičku, samozřejmě. Uvolníme nádech. Kdo zvládne, jde úplně na čelo, kdo ne, zůstává tady na loktech. Nějak se to nevytáčí, hezky pořád pána směřuje k zemi, k podložce, rovně takhle. Nádech a výdech. Pořádně to prodýchej. Wow, máš to za sebou, buď na sebe pyšná.
Wow, tak to byl mega crazy workout. Doufám, že jsi to ocenila. Doufám, že se ti líbil. Přes kulatá záda se vracíme zpátky. Klidně odhoď gumičku. Ještě se protáhneme, že se položíme pomalu obratel přes obratel zpátky na záda a uděláme si pozici šťastného dítěte. Mám záda směřující k podložce, v nohách pravý úhel, buď se chytám za vnitřní nebo za vnější stranu chodidel a lehce se koupu ze strany na stranu. Nádech a výdech. Pravá noha jde přes levou nohu a hezky protáhnu zadek. Nádech a výdech. Lehčí varianta, když se chytneš tady pod kolenem, ne za holeň. Snažíš se tlačit tohle koleno od sebe a měl bys cítit právě tady zadek. Boční stranu zad. Jeho stranu je. Krásné práce. S dalším nádechem rozpleť nohy, vyměň nohy, levá jde přes pravou, zase lehčí varianta, tady pod kolenem se chytáš. Těžší, obtížnější, náročnější. Tady za holen, tlačíš koleno od sebe, pořádně prodýcháš nádech a výdech. Další nádechem rozpleteš nohy. Naposledy se zabalíš, promasíruješ bedenní část zad, položíš, převrátíš se na stranu. No a máš to za sebou. Já jsem na tebe tak strašně pyšná. Já jsem neskutečně ráda, že jsi našel čas se mnou zacvičit. Dej mi určitě do komentářů vědět, jak se ti tenhle workout líbil a můžeš se těšit na další. Bye!